Lidi, teďka jdem na to týpka zase. Vidím, že jste to hypili 29 odběratelů, je to v pohodě. Teďka je to možná 30, 31, nevím. Teďka jdem na to týpka. No, jsme 3. Pak týpek ještě tam nahoře je, tam. No, ještě šli za mnou. Tam byl. Já jsem tě nenatočil. Jej. Haló, vyraz! Já jsem taky chtěla, haló, vylez. Jdem ještě jednou. Jdem ještě jednou. Pojď. Pojď, ven!